Pochází to od, je to tam v jedné kapitole tak jako okrajově vysvětlené, to takové to staré komunistické heslo, když se kácí les, létají třísky. A tady jde prostě o to, že teda, že to zaminy a vůbec teda i ministerstvo vnitra a tak dále prostě kácí les teda těch potenciálních migrantů a tak dále.